Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně podíváme na to, jakým způsobem jednoduše generovat obrázky. A to aniž bychom museli instalovat ComfyUI a podobně. Jednoduše řečeno se podíváme, jak to můžeme dělat online. Takovým velmi zajímavým nástrojem, který můžeme použít, je Krea. Proč bychom Kreu vůbec používali? Je to z toho důvodu, že nám dává přístup k nejlepším modelům současnosti, a to modelům Flux. Běžně, když jsme si hráli s ComfyUI, tak se dostanete k Flux Dev. To je tento model. Nicméně potom existuje ideogram, to si ukážeme za chvilku, co generuje, ale hlavně, proč to chceme, je přístup modelů Flux 1.1 Pro anebo Flux 1.1 Pro Ultra. Tak, a co teď my s tím můžeme udělat? Tak jednak Krea je zdarma, ale v případě, že si pořídíte verzi zdarma, tak budete schopni používat pouze Flux model. V případě, že si pořídíte placenou verzi, když se podíváme, jak je pricing, tak já pro ukázku jsem si zaplatil Basic, to znamená, tady to říká, že přibližně vygenerujete 720 Flex Images, 36 Real-Time Images, anebo 180 Enhances a máte Commercial License, to znamená, můžete to používat. Samozřejmě v případě AI generovaného obsahu s Commercial License a podobně je to vždy trošku na štíru, takže lépe to ověřit. Pokud bychom měli free verzi, tak máme jenom nějakých 200 compute units na den. To znamená, že vygenerujeme pouze Flex obrázky, ale i tak pokud chceme generovat jenom to, tak nám to stačí. Tak pojďme se podívat, co Krea vlastně nabízí. Tak jednak můžeme generovat real-time obrázky, to znamená, když něco napíšeme, něco tady měníme, tak ono nám bude generovat obrázky v reálném čase, ale to většinou nebude něco, co používáme, to jsou modely, které jsou schopné generovat velmi rychle. My mnohem více pravděpodobně budeme generovat tady obrázky a často budeme používat buď Flux Pro nebo Flux. Samozřejmě ideogram můžeme použít také, je příjemné, že tu máme tu možnost. Další velmi příjemnou vlastností Krei v placené verzi je to, že ona sdružuje mnoho videoeditorů. To znamená, máme tady Lumu, máme tady Runway, máme tady Kling Pro, Kling 1.5. V současnosti už existuje Kling 1.6, který je opravdu velmi skvělý, takže doufejme, že brzo přijde i sem. A teď, když si trošku odzoomujeme, tak ještě je tady Hailuo AI, což by měl být v současné chvíli ten nejlepší model pro generování videa. Tak, takže máme tady i modely, takže přímo z obrázku potom můžeme generovat video. Následně tady máme edit, což není nic jiného než inpainting, to znamená, pokud sem vložíme obrázek nebo přidáme nějaký náš vygenerovaný obrázek, tak můžeme měnit jeho části nebo případně rozšiřovat, dělat takzvaný outpainting a podobně. A potom máme enhance, to znamená, můžeme upscalovat obrázky nebo video. Velmi zajímavou možností je takzvaný train. Já už jsem si tady vlastně nahrál své fotky, vytrénoval jsem si to, když to uděláme, tak vlastně nastavíme takzvaný trigger word, to já jsem si tady dal Lucas Person, případně můžeme použít tento styl. A ve chvíli, kdy to uděláme, tak to nevytváří nic jiného než loru, kterou jsme trénovali přímo na lokálním počítači, tak tady to proběhne všechno v cloudu. A ve chvíli, kdy máme natrénovanou loru, tak můžeme použít tu loru k tomu, aby ovlivnila nějakým způsobem tu generaci. Takže když bychom šli do Generate Image, tak já tady ukážu, s čím už jsem si hrál. Takže tady s normálním modelem Flux, když my mu vlastně vložíme ten styl, případně když bychom si tady dali a když bychom si otevřeli obrázek, nebo když bychom šli do Assets a podívali bychom se na nějaký obrázek, který jsem vygeneroval,
spojíme třeba tento, tak tady vidíme, že my můžeme potom Recreate in Flux. Když na to klikneme, tak by nás to mělo dostat sem. Ono to očividně hned spustí generaci, tak vidíme, že to vlastně vloží ten prompt, tady nám to vloží ten styl. My když táhneme nahoru nebo dolů, tak nastavujeme sílu toho stylu a následně nám to vygeneruje ten obrázek. Takže pokud bychom chtěli generovat obrázky s námi, tak skrze train, já jsem používal 20 fotek, to je takové to optimum, alespoň 20 fotek. A když bychom se podívali, jak to udělat, tak dáme upload images, přidáme image a potom to můžeme, jakmile se to natrénuje, což je pár minut, klidně využít. A zase, když tady dáme use with flux, tak už nám to přímo ten styl zvolí. Co je ještě dobré vědět, když se podíváme do assets, tak pojďme se ještě podívat tady do assets, tak tady vidíme, toto je odkaz toho našeho stylu a to je jeho síla. Takže toto, když se generovalo, tak se to generovalo se sílou toho stylu 0,56, to znamená 56%. No a následně si s tím potom můžeme hrát nebo si to můžeme stáhnout. To znamená, toto je jedna možnost, jak generovat obrázky s námi. Nicméně, bohužel, v případě toho nejlepšího modelu, který to nabízí, to znamená například tady máme Flex 1.1 Pro Ultra, který generuje obrázky v rozlišení 2048x2048, tak pokud bychom chtěli změnit obličej tady, tak budeme muset být trošičku víc kreativní. Jak to udělat? Děláme to úplně jednoduše. Stáhneme si ten obrázek a ve chvíli, kdy ten obrázek máme stáhnutý, tak půjdeme do Pinocchio AI a v rámci Pinocchio AI si spustíme Face Fusion. To znamená, už tady mám spuštění Face Fusion, běží mi na portu 7860, takže se zase vrátíme zpátky do našeho Exploreru a ve chvíli, kdy budeme zpátky, tak si přeskočíme na Face Fusion. A v rámci toho Face Fusionu my uděláme jednoduchou věc a sice zrušíme tady ty obrázky, vložíme si tady source, to znamená fotku se mnou, tak aby tam našlo obličej, a vložíme si target, to znamená, kde to chceme změnit, a dejme tomu, že si tedy stáhneme ten obrázek, o kterém jsme mluvili, tak dáme download, tím pádem máme obrázek, vložíme si sem ten stažený obrázek, tak, přiblížíme si to a zapneme si Face Swap a Face Enhancer, tady si nastavíme 1020x1024, zapneme si CUDA Tensor a tak dále, tak jak jsme dělali v minulém videu s Face Fusion a okamžitě máme vlastně provedený Face Swap i s rekonstrukcí obličeje. Takže tady z toho obrázku jsme si jednoduše dokázali vytvořit obrázek s naším obličejem, aniž bychom museli model trénovat nebo něco takového. Prostě jsme si vygenerovali pěkný obrázek a potom jsme si jenom prohodili obličej. Tak, takže tolik k Face Fusionu. Kdybychom se chtěli dostat v modelu Pro, protože konkrétně tento je 1.1 Pro Ultra, pokud bychom použili jenom 1.1 Pro, tak ten rozdíl je, že to rozlišení je něco menší, 1024x1024, ale samozřejmě dneska z nástrojů, které jsou schopné dělat upscaling, si to potom můžeme zvětšit. Ten rozdíl je tam tuším minimální, když se podíváme na Image Generate a podíváme se, tak vidíme, že tady to spotřebuje 114 compute units, tady 171, takže asi výhodnější generovat z Flex 1.1 Pro.
Konec konců můžeme si to vyzkoušet. A teď, aby jsme vygenerovali zajímavý prompt, tak použijeme DeepSeek model. Co je zajímavého na modelu DeepSeek je to, že je zdarma, to znamená, můžeme si s ním hrát zdarma, samozřejmě API je placené, a ten model jako takový je zdarma. A co je zajímavé, že vlastně ta nová současná verze 3 překonává i GPT-4o, alespoň verzi 0.5.13. Takže tady potom vidíme to skóre. Samozřejmě, když OpenAI vydá nový model, tak ten nejspíše zase bude něco lepší, ale v současné chvíli, pokud si to chceme vyzkoušet zdarma, tak vidíme, že ten DeepSeek model by to měl překonávat. A co je zajímavé, že i v rámci verze zdarma si můžeme zapnout takzvaný Deep Think a ve chvíli, kdy to uděláme, kdy mu řekneme Create a Flex pro Prompt to Generate Image of Roman Warrior a zatrhneme si tady Deep Think, tak on nám začne přemýšlet, protože DeepSeek vlastně používá nebo existuje ještě verze 3 R1, což má být jakási konkurence ChatGPT O1 a on vlastně tady začne přemýšlet, co má udělat a ve chvíli, kdy domyslí, tak nám vygeneruje tady ten prompt, my ho jenom skopírujeme, jdeme zpátky do Cray, máme Flex 1.1 Pro, tady si dáme ten prompt a tady máme, přidáme si an looking into the camera, aby se díval směrem k nám, dáme si generate a zase tohle všechno nám běží v cloudu, takže nemusíme řešit, nemusíme nic lokálně instalovat. Použili jsme DeepSeek verze 3 z DeepThink, aby nám vygeneroval zajímavý text. No a následně jsme ten text jenom skopírovali, možná si ho trošku upravili a teď tady vidíme, že tady nám to dopadlo dobře a jak vidíme, tak 1.1 Pro negeneruje úplně pěkně oči, ale to nám až tak nevadí, protože my si potom můžeme udělat face swap. Případně, když bychom si změnili Pro Ultra, který by měl být ještě něco lepší, protože generuje podstatně více pixelů a spustili si to ještě jednou s úplně stejným promptem. Podíváme se, co nám to vygeneruje tentokrát a uvidíme. Tak už se nám to generuje. Samozřejmě to chviličku trvá. Tak, a už by nám měl něco naběhnout a tady vidíme, že ten vlastně vygeneruje ty oči velmi, velmi dobře. Ty detaily jsou tam podstatně lepší, ale zase můžeme udělat face swap a bude to. Nicméně i ten model 1.1 Pro vygeneroval opravdu úžasné obrázky a my si potom jenom uděláme tady face swap a je to a upskillujeme si to případně už sami, nebo můžeme potom využít tady Enhance. Tak, takže tímto způsobem lze využít Crayu a z nějakých $10 na měsíc to bude bez problému. Řekli jsme si, že existuje DeepSeek, který by měl v současné chvíli překonávat GPT-4o. Samozřejmě bohužel nemá stejné schopnosti jako analýzu dokumentů, analýzu obrázku, ale na nějaké základní věci nám stačí. Teď, když bychom se chtěli dostat k tomu modelu 1.1 Pro zdarma, tak měl by ho používat Grok. Nicméně, když jsem se pokusil zadat stejný prompt do Grogu ve verzi 2.0, pokud máme placené X, neboli dříve Twitter, tak když se tady podíváte, tak vidíte, že ty obrázky nejsou úplně dokonalé, jsou spíše realistické. I když jsem zkusil použít stejný prompt, tak vidíte, že je to asi nějaká starší verze modulu Flex. Nicméně, kde si můžete vyzkoušet dostat se k verzi 1.1 Pro, tak je to vlastně v chatu Mistral. To znamená, když jdete na chat Mistral AI, samozřejmě všechny odkazy připojím, tak se dostanete k modelu 1.1 Pro. Můžete si vygenerovat úplně zdarma díky tomu promptu, nebo ten prompt můžete vygenerovat i v Mistralu a následně si vygenerujete obrázek, stáhnete si ho a
a použijete Face Fusion a Pinocchio k tomu, abyste si udělali face swap. Samozřejmě ty nejdetailnější, nejkvalitnější obrázky se generují potom s tím modelem 1.1 Pro a ten bohužel, alespoň zatím nevím, jak se k němu dostat zdarma. Nicméně nějakých $10 na měsíc určitě není nic likvidačního. Takže takovým způsobem můžeme využít Creu. Někdy příště se můžeme podívat na generování videa, anebo víte co, pojďme si to vyzkoušet, když jsme v tom. Takže vezmeme si tady třeba tento obrázek, půjdeme do Assets, vezmeme si tento obrázek, dáme Turn into Video a vybereme si třeba Kling 1 Pro a dáme Generate. No je tady nějakých 10 minut, takže počkáme a uvidíme, co za 10 minut se stalo. Takže na chvíli si dáme přestávku. Tak a už nám doběhla generace našeho videa s Klingem 1.5. Jak říkám, v současné chvíli nejnovější pár dní zpět uvolněný Kling 1.6 je samozřejmě ještě co si lepší, ale vidíme, že nám to vygenerovalo tady nějaké warpování toho štítu, už by tam být nemělo, ale jinak vlajky vlají, lidé chodí, takže vidíme, že takhle jednoduše můžeme vygenerovat video. Tak ještě jedna zajímavá věc, poslední, na kterou se podíváme v tomto videu, je, když se podíváme na usage, tak vidíme, že tady other, když jsme generovali video, tak nás to stálo samozřejmě nějaké kredity. Nejvíce nás stojí trénování, ale jak jsem říkal, nemusíme trénovat, stačí si vygenerovat obrázek, potom vyměníme obličej, ale pokud byste chtěli třeba natrénovat nějaký produkt a potom ten produkt zasazovat do různého prostředí, tak tam samozřejmě by vám face swap nepomohl, takže k tomu to může být dobré. Takže tak, doufám, že se vám líbila možnost, jak online za rozumné peníze generovat obrázky, jak vyměnit nebo udělat face swap. To trénování není jenom o lidech, můžeme samozřejmě použít i objekty, třeba botu, můžeme natrénovat na botu a potom ji zasazovat do různého prostředí. Potom je tady vlastně obrovská galerie, takže když se vám něco líbí, tak si to jednoduše můžeme potom vygenerovat. Například by se nám líbil Santa, tady vidíme, že je to Flux, vidíme, že tady je nějaký prompt, takže když si ho potom skopírujeme, tak ho můžeme přepoužít, nebo kdybychom se podívali třeba na super roztomilého ježka, můžeme si skopírovat prompt a vytvořit něco podobného. Takže tak, no a teď už nezbývá nic jiného, než si s tím jenom hrát, abychom mohli vytvořit takové úžasné obrázky. Tak doufám, že jsem vás inspiroval a teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát co nejkrásnější den a budu se na vás těšit zase příště. Tak zatím.